Kapitola 0 až 20b, strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání. Přečti a vymaluj. Přečteme první větu. Domaluj do sednácti oranžových jehlanů. Tak tady je taková čára. Ta by mě měla říkat, že až sem je vždy 10 geometrických tvarů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Paráda. Tak, abych měl 17, mám 10, takže kolik domaluji do 17? Já myslím, že 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.

Měl jsem 10, přidám 6 a mám 16 modrých válců. Že to dokážete. Do 19 domalujete. Když máte 10, ještě 9. Do 18 domalujete. Když máte 10, tak ještě 8. Tohle by mohlo být těžký. Do 20 máte 10, takže ještě, ještě jednou 10. Víte jak? To jsem rád. Dejte se do práce.